Je velmi dlouhá doba nejen v životě člověka, ale i v trvání organizace. Před 100 lety byla ve Vseně založena dobrovolná hasičská jednota. Její členové se dlouho připravovali, aby toto významné výročí co nejdůstojněji oslavili. Oslavy zahájil okrskový velitel Jaroslav Ancl. Poděkoval požárníkům za jejich dosavadní práci a popřál jim mnoho úspěchů i v dalších letech. Oslav se zúčastnili požární sbory z Drahan, Protivanova, Stínavy, Vícova, Soběsuk, Ohrozimy, Zdětína, Lešan, Ptenského Dvorku, Přemyslovic, Štarnova, Nové Dědiny, Stražiska a požární sbor Národního podniku Agrostroj Prostějov. Po slavnostním mítání sborů před požární zbrojnicí a položení kytice k pomníku padlým se průvod 186 krojovaných požárníků za doprovodu hudby soudruha Jaroslava Bílého vydal na cestu obcí. Čelo průvodu tvořili čestní hosté. Předseda okresního výboru Svazu požární ochrany soudruh Rostislav Zatloukal, člen okresní inspekce požární ochrany kapitán Alois Krejčí, členka okresního výboru Svazu požární ochrany soudružka Bohunka Grmelová, předseda vesnické organizace Komunistické strany Československa soudruh Miroslav Vymazal, zástupci místního národního výboru a složek Národní fronty. Vedle nejnovějších vozidel požární techniky přijeli na oslavu sbory Přemyslovic a Národního podniku Agrostroj Prostějov se svými historickými vozidly. Slavnostní průvod byl ukončen na hřišti za Sokolovnou státní hymnou a projevem předsedy základní organizace Svazu požární ochrany soudruhem Josefem Výmolou.
Dobrovolná hasičská jednota ve Ptení vznikla 15. listopadu 1880, kdy na ustavující schůzi byly zpracovány také první stanovy, v jejichž úvodu stojí: účelem dobrovolné hasičské jednoty této je spořádané spoluúčinkování při nebezpečenství ohně, by zachráněn byl život a majetek spoluobčanů. Za uplynulých 100 roků zasahovali pteničtí požárníci celkem 89 požárů a 9krát byli nápomocní při větších živelních pohromách. Za veškerou činností je vždy člověk. Ve stoleté činnosti je to celá řada členů, kteří, jak je známo ze zápisů a jak jsme je znali, obětovali požární ochraně něco víc, a to na úkor svého žití. Jistě, že všichni zaslouží naši vzpomínku a ocenění. I dnes chceme, abychom vlastním příkladem ukázali, jak stále je moderní stará myšlenka osobní oběti a práce pro druhé. A takové práci vzdáváme čest. Slavnostní odpoledne pokračovalo ukázkami ze cvičení požárních sborů. V dobovém stejnokroji dřívějších hasičů a se stejnou technikou vystoupili požárníci z Přemyslovic. Jejich vystoupení pobavilo jistě všechny přítomné diváky. Bylo vidět, že i tato stará technika ve své době poskytovala pomoc občanům při zdolávání požárů. Škoda, že tato stará stříkačka dokázala zmást i dnešní technicky vyspělé požárníky, kteří si více jak hašení ohně hleděli hašení žízně. Po těch nejstarších vystoupili nejmladší. Jejich cvičitelé, velitel požárního sboru Josef Kováček, Josef Soldán a Milan Šoustal připravují družstvo mladých požárníků již dlouhá léta. Snaží se o to, aby se mladí požárníci dobře seznámili s požární technikou, naučili se ji ovládat a natrvalo rozšířili jejich řady. V družstvu mladých požárníků nepracují jenom chlapci, ale podařilo se získat i několik děvčat, která ve svém zápalu nezůstávají za chlapci v ničem pozadu.
Slavnostnímu průběhu odpoledne přispělo i pěkné slunečné počasí. Přilákalo návštěvníky nejen ze Vtení, ale i z dalekého okolí. Jejich dobrá nálada a spokojenost byla odměnou všem pořadatelům, kteří oslavy 100. výročí připravovali. Součástí oslav byla také výstavka dokumentů a fotografií z historie požárního sboru v požární zbrojnici a výstava požární techniky na hřišti za Sokolovnou. Kromě moderní techniky, kterou na výstavě zastupovaly požární agregáty PS8 požárního sboru ze Stínavy a PS12 požárního sboru z Vícova a požární vozy Avia z Protivanova a Praga V3S z Brodku u Konice, si mohli diváci také prohlédnout dnes již historické kombinované ruční stříkačky, které před několika desítkami let patřily k nezbytné výzbroji tehdejších hasičů. K nejobdivovanějšímu exponátu jistě patřila vysokozdvižná plošina z veřejného požárního útvaru v Prostějově. Z 16metrové výše byl jistě překrásný pohled na Vtení a do dalekého okolí, ale i ukázka dnešního vybavení a připravenosti požárníků k ochraně životů a majetků při jejich ohrožení patřila jistě k silným zážitkům všech diváků. A návštěvníci, ale i děti, pro které byly připraveny atraktivní soutěže a hry. A tak na závěr nutno poděkovat vtenským požárníkům za pěkné odpoledne a popřát jim mnoho úspěchů do další stovky.